Už nahrávám? Super. Čau lidi, dneska vás chci upozornit na to, že budu streamovat něco, co je zakázaný, ale nebudu to streamovat ani na Twitchi, ani na YouTube. A včerejší stream byl docela fajn, až na to, že vlastně další informace pro tu Katku. Prosím tě, přijď na Facebook. Jo. A dostaneš to tam. A nebo zase přes Discord, ale dneska si pohlídám, aby fungoval. Toť vše, taková malá informace. Bohužel vám nemůžu říci, o jakou hru se jedná. Možná, že to bude pecka, možná, že to pecka nebude. Ale tím se já s váma rozloučím a děkuju, že tam přijdete. No, a to je všecko. Já vím, že to je, jako když si to můžu nacpat do nosu, jo?